Zdravím vás všichni mý přátelé. Já jsem Břula. A teď jdu, najednou jsem se ocitl prostě na cestě do Častolstic. Béďa o mě nemá tucha a já nemám tucha, jestli je Béďa doma. Hulení nemám. Nevím, jestli Béďa má, ale vím, jak splašit hulení. Stačilo by, aby Béďa šel se mnou do pastvin. Ta do pastvin, do Bliškovic. No možná ani ne, možná se dostane hulení až do Častolstic. Nic nevím, fakt vůbec. Jediný, co vím, tak mám strašně zasoupenou pravou únosní dírku a nevím, jak se toho zbavit. Pak vím, že jsem zkouřený. Ale dá už fakt asi nic ne. Ještě tu cestu, teda, po který jdu. Jdu na Bédě, no to je asi tak všechno. Takže. Popíšu vám cestu, je to asfalt. Kolem cesty stromy. Za stromy pole. Louky, lesy. Řeky. Tam toho prostě je. A měl jsem aj kanál. Já nevím jak to, ale fakt jsem minul kanál. Nebyl to La Manche, to ne, to si pletete někteří. Ten je úplně někde jinde. Poslední dobou se nám oblíbila naše telefonická lidský dotazník, jo. Tak jo, tak... Tak teďka vám dám otázku. Je Béďa doma? A vlastně povede se celý ten plán s tím hulením. Jo, tak Vojtra 909, pičo vole, jo. A to tady 100 milionů eur za sekundu, jo. Tu už tam někdo volá, tu. No, prosím. No, nazdar, co je? No nic, tak zdar. Tak to byl první volající, druhý volající, tu. Nazdar, no, to už to bylo minule, zdar, piče, tu. Další volající. Halo. A jo, tak vy máte duto v hlavě, ano, takže další volající. Prosím, je tam někdo? Ano, já jsem... Standa. No, Standa, co chcete? No, já si myslím, že se to totálně posere. Jo, tak tam se to posralo určitě, no, tak nic, tak nikdo nic nevíte, jste všichni volové, tak se mějte, já si to jdu zjistit sám, zdar.